Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u krátkého informačního videa ze světa Arku. A tentokrát se chci podívat na to nejdůležitější, co se objevilo v novém Community Crunchi 239, neboli v pravidelné dávce informací od výrobce hry Ark Survival Evolved, tedy od studia Wildcard. A ta nejdůležitější část se týká právě TLC 3. Pokud nevíte, co to je, tak je to nadcházející aktualizace, která má některá vybraná zvířata vylepšit, a to jak po stránce toho, jak vypadají, ale také po stránce jejich schopností, vlastností. A jak vidíte, podle trojky je to už třetí iterace, třetí dávka zvířat, která budou nějakým způsobem vylepšena. To, co už jsme se dozvěděli v minulosti, bylo, že jedno z těch zvířat, které bude mít tu speciální péči, je právě mamut. A dokonce jsme viděli i tento obrázek, který je tady pod tím textem, nicméně kromě zvířat společně s TLC patch, tedy tou aktualizací obsahující úpravu zvířat, tam budou další změny ve hře, naleštění, vybalancování, zlepšení kvality herního života. Zkrátka bude to takový větší balíček změn, které by měly přinést to, že se vám bude hrát lépe a radostněji. A na co nového se tedy můžeme těšit u mamuta? Tak získá nové schopnosti. A je tady explicitně tady zmíněno, že budeme mít nové sedlo. War Drum Saddle and Buff. Já to chápu tak, že to bude asi nový typ sedla, kromě toho standardního, které bude mít právě něco navíc. A to něco navíc je, že tam bude možno, aby byl jeden další pasažér přímo na tom sedle, a v okamžiku, kdy bude hrát na buben, který na tom sedle je umístěn, tak bude získávat mamut zvýšenou regeneraci výdrže a bude imunní vůči strachu, tedy bude si moct troufnout na takového jutyrana, který jinak v podstatě pomocí svého řevu mamuta oslabí. A když se tady podíváme trochu víc do detailu, tak tady si můžeme přiblížit právě tu část toho sedla. Já si myslím, že tady kromě standardního sedla dostaneme tady jedno nové, ale můžu se plést, třeba to bude sedlo, které bude automaticky pouze jedno jediné. Sedlo velice tedy poutavě zpracované se spoustou tady těch podložek látkových, a jak vidíte, tak ten buben je opravdu veliký a tedy umožní to, aby tam byl jeden hráč, který bude sloužit jako podpora. Co dalšího mamut bude umět, tak jsou to nové způsoby útoku. A jeden z nich je tedy Tusk Sweep, řekněme, že je to tedy švihnutí kly. A v okamžiku, kdy takový mamut švihne těmi kly doleva nebo doprava, tak bude získávat teč, tedy třísky. Vedle toho mamut, jak vidíme tedy samozřejmě na těch obrázcích, tak kromě toho, že má kly, které myslím jsou trochu upravené, trochu přepracované, tak má také chobot. Má také chobot a budete moct využít speciální funkce toho chobotu a zatroubit na ten chobot. A v okamžiku, kdy se tak stane, tak získá všechno, co je v okolí, všichni nepřátelé budou mít debuff, budou oslabeni. To znamená, bude to trošičku fungovat jako možná ten řev Jutyrana, což asi nebude v takové velké míře, ale prostě nějaké to oslabení tam bude. Vedle toho tam bude tedy útok předníma nohama, který už v podstatě známe.
kdy mamut jakoby ustoupí malinko dozadu, zvedne nohy, udeří do země a udělá velký tedy knockback, odhodí ty nepřátelé od sebe pryč, ale tento typ útoku ten bude získávat dřevo, takže v podstatě pomocí švihání kly doleva doprava, tak mamut bude těžit ty třísky a když zaútočí takhle předníma nohama, tak bude těžit dřevo. Což se mi docela líbí, protože máte vlastně selektivní výběr, co chcete těžit. Tak a když se podíváme na tu poslední věc, tak máme tady trunk grab, což je v podstatě úchop chobotem. A podobně jako Karkinos, tak mamut bude moci tím chobotem chytit, podržet a případně uvolnit nějaké menší cíle. Je tedy otázka, jaká zvířata budete moct do toho chobotu chytit, ale i tak je to velice příjemná záležitost. Myslím si, že takhle třeba můžete lapit nějaké zvíře, odnést si ho do bezpečné oblasti a tam ho třeba ochočovat, což by bylo určitě velice užitečné. Pro mě osobně tedy velkým překvapením je, jaké druhé zvíře vybrali pro vylepšení. A je to Stegosaurus, tedy opět bíložravec. Osobně jsem čekal, že to bude spíš nějaký masožravec, případně zvíře, které přece je trochu na tom hůře z hlediska toho, jak vypadá jeho model. Typoval jsem, že by to mohlo být nějaké zvíře, které žije ve vodě, ale... Je to stego, jedno z ikonických zvířat arku, typických, snadno rozeznatelných a také velice často využívaných. A co má tedy nového? Tak v první řadě budou vypadat lépe. Jak nám prozrazují tady ty tři stegosauři na tom novém obrázku, který byl zveřejněný, tak skutečně na první pohled to prostě vypadá lépe. Někdy je těžko říct, jaké přesně tam rozdíly jsou, ale co mě upoutalo úplně na první pohled, jsou tedy ty hřbetní pláty, které tady vidíme celkem ve třech dokonce variantách, jsou mnohem zajímavější. A potom, když se podíváme přesně na to tělo, tak já bych řekl, že tady jsou takové výraznější rozdíly z hlediska rozmístění těch struktur, ani ne tak možná v tom tvaru, ale také v tom stínování, rozložení barev. Když bych se podíval trochu detailněji tady na tu hlavu a přepnu si na obrázek Stegosaura ze standardní hry, tak ano, vypadá to na první pohled velice, velice podobně. Není tam příliš mnoho rozdílů, ale jak říkám, hlavní to, co tady je jakoby vidět, jsou lepší ty detaily, lepší stínování, prostě vypadá to mnohem, mnohem živěji. Co se týče tvaru těch vlastních hřbetních plátů, tak to bych řekl, že jsou v zásadě stejné. Nevidím tam příliš mnoho rozdílů a řekl bych, že zasahují plus minus na stejnou část. Tady jsem si pro jistotu ještě zobrazil, jak vypadá takový aberrantní Stegosaurus, který má opět jenom trošku jiné to zbarvení. Takže vypadají trochu jinak, ale celkově lépe. Samozřejmě bude zajímavé potom sledovat, jestli se nějakým způsobem nezměnila trochu velikost, anebo jaké přesně ty detailní rozdíly tam najdeme. Každopádně na první pohled se mi to opravdu líbí. Ovšem, Stegosaurus získá také nové schopnosti a první z nich je režim těch hřbetních plátů. Píše se tady o tom, že v podstatě bude tam nějaké posílení a budete moct přepínat mezi třemi režimy a ty režimy budou vizuálně viditelné.
Což mě vede k tomu, že na tomhle obrázku jsou právě ty hřbetní pláty ve třech různých variantách, řekněme, toho barevného žíhání. Tady máme základní barvu toho plátu a pak silnou čáru jinou barvou, prostě od zhora dolů. Tady je těch čár několik. A zde jsou ty čáry nikoli rovné, ale v podstatě jdou jakoby ze středu těla a pak zahýbají směrem ven na obě strany toho plátu. Takže podle toho podle mě poznáme, v jakém režimu tedy Stegosaurus je aktuálně nastaven. A když to bude hardened plate, tedy vytvrzené pláty, tak bude mít tedy redukci útoků, nebo řekněme spíš poškození. Takže když na Stegosaura bude něco útočit, tak v podstatě ten útok bude slabší. A co je velmi zajímavé, bude tento režim bránit tomu, aby vás jako jezdce něco sundalo ze sedla. Což určitě se hodí v PvP, ale nejenom tam, protože i v PvE nebo v single playeru vás vlastně může takový kaprosuchus velmi snadno sundat ze sedla zvířete, na kterém jedete, a tenhle režim bude velmi užitečný. Kromě toho Stegosaurus v něm získá určité posílení při sběru dřeva. Potom tam bude režim Heavy Plate Mode, kde ten popis není úplně zřejmý. Rozhodně tedy získáte zase nějaké posílení na sběr třísek a je tady napsáno applies a slow, jestli jako zpomalení, když útočí pomocí svého ocasu. Tak že by zpomalil zvířata, která na něj útočí, možná. A konečně je tady třetí režim, Sharpened Plate Mode, tedy vyostřené pláty. A ty budou způsobovat to, že když bude útočit právě se svým ocasem, tak budou mít, ten útok bude mít silnější průraz jakýmkoliv brněním. A tenhle ten režim, ten bude při těžbě užitečný pro získávání berries, tedy těch bobulí. Takže ještě jednou, podle barvy plátů nejspíše tedy budeme moct vidět, v jakém režimu Stegosaurus je, a každý z těch režimů bude mít nějakou tu výhodu oproti těm ostatním. Někdy to oslabí útok, nebo naopak útok, který je veden na Stegosaura, nebo zesílí útok, který Stegosaurus vede na někoho jiného. Popřípadě to ještě umožní lepší sběr nějakých surovin. A konečně poslední nová schopnost bude útok ostny na konci jeho ocasu. A podobně jako je tomu u Kentrosaura, bude Stegosaurus schopný pomocí tohle útoku nabodnout a v podstatě znehybnit hráče, případně nějaká menší zvířata. A to my tady v podstatě na tom obrázku vidíme, protože tady ta ženská postava je evidentně napíchnutá právě na těch ostnech na konci ocasu. Otázka je, nakolik tedy užitečný bude Kentrosaurus, který asi ten efekt toho nabudnutí a vlastně i krvácení bude mít tedy mnohem silnější, ale uvědomme si, že Stegosaurus je zvíře, které můžete ovládat, na které můžete jezdit a můžete velmi přesně řídit, co vlastně uděláte i s tím útokem za pomoci ostnu na konci ocasu, kdežto u Kentrosaura můžete maximálně dávat nějaké příkazy, co vlastně ten Kentro má dělat, a zdaleka to nebude pod takovou kontrolou. Co nám Studio Wildcard zatím neprozradilo, je informace, kdy
DLC 3 update, tato aktualizace s vylepšeným mamutem a stegosaurem a případně dalšími herními prvky přijde. Kdy se jí dočkáme, kdy se nám automaticky nainstaluje na naše stroje. Nevíme ani to, jestli bude najednou dostupná pro všechny platformy, nebo nejprve na Steamu, Epicu, jak to bývá, a až následně potom na konzolích. Každopádně já se na ní už těším a doufám, že i vy. A pokud se vám tohle video líbilo, informace vás zaujala, máte na to nějaký vlastní názor, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!